večerní, podvečerní program, který byl koncert velice hodně milé skupiny, se kterou jsem se setkal nejdřív na scénečku, když jsem byl na ní pozorně a důležitý, že to natklo, tak jsem ji pak viděl naživu a v Pardubicích. No a tak jak to občas bývá, se takový velice zvláštní název, s čímž tedy je spojeno to, že není epidemie jako epidemie. Některé epidemie se snažíme nějakým způsobem dělat všechno pro to, abychom je zlikvidovali a aby dostali pryč s touto, jsme dělali všechno pro to, aby jsme je dostali sem. Thank you.
Thank you.
Thank you.
mává každá jejich matka. Rozjíždí se celé soukolí, vyráží na dcera půlní jatka. Pára doležel vašíček, sní trumpeta po zemí. Tady leží moji předci.
jsou teď naši domové. Naše staré domové, vykoupené Mnichovem. Yeah.
Ale často je ráno
koupit a zapomenout na svůj minulost.
Thank you.